Kde je moje kytara? Jaká kytara? No, moje kytara od Elvise Costella. Ona tady není. Ne. Takže na rovinu, Štěpáne. Ta kytara se musela prodat. Ty vole, ti hrozili 2 roky na tvrdo. Buď rád, že jsem tě z toho vysekal. Víš, jakou měla ta kytara hodnotu? Jistě. Přibližně. Jo? Za kolik jsi teda prodal? 600 pane, ty vole. Ty vole. No jo. Ne. No jistě. To je debil. To je debil, mami. To je...